Já bych se teda zhostil úvodu. Myslím si, že je 10.03, že bychom klidně teda mohli začít. Vítám vás všechny na dnešním webináři Malé revizní šachty. Jedná se o webinář, který bude ve dvou částech prezentován. V první části vás provedu nějakým způsobem technickými informacemi o malých revizních šachtách, které vyrábíme, které nabízíme, naše portfolio. A v druhé části kolega Pavel Seidl předvede návrh a realizaci kanalizačních přípojek, jak se řeší za pomocí programu TechCon. A poté určitě sledujte, prosím vás, i chat, kde budeme mít různé nabídky, katalogu a dalších věcí, které se vám mohou hodit. Takže určitě na to se podívejte a případně pak samozřejmě i dotazy můžete klást, jak jsme se bavili, do chatu a můžeme na všechno odpovědět, co bude potřeba. Takže i za mě dobrý den a budu se těšit na společně strávený čas. Tak, děkuju, kolego, a já se do toho pustím s tím, že jsme si pro vás připravili prezentaci, kde probereme teda ty malé revizní šachty, s tím, že pro nás je hlavní, co se jedná, tak to jsou vlastně šachty dimenze 315, 400 a 425, které se řadí do malých revizních šachet. Tady vidíte obsah prezentace. Já rovnou teda přejdu na technické informace, kde řešíme důležitý prvky těch šachet. A jedna z nejdůležitějších prvků těch šachet je vlastně samozřejmě zvlněná šachtová roura. Co se týče toho té instalace a celé řešení té šachty, tak vy můžete na trhu vidět několik způsobů, jak se řeší vlastně šachtová roura po tom, co se instaluje vlastně do toho dna. My samozřejmě preferujeme vlnovec. Naše šachty mají pouze vlastně vlnovec, nabízíme vlnovec, který je ideální z hlediska vlastně zatížení oproti vlastně hladký konstrukci a žebrovaný korugovaný konstrukci, protože zde vlastně dochází propojení se zeminou a je vlastně ten samotný vlnovec je vlastně pružný, tudíž funguje něco jako harmonika a vlastně není to přímo zatížený na dno. Jo? Oproti té zátěži přímo na dno třeba u té hladké konstrukce, kde může vlastně pak docházet k riziku zvednutí šachty. Takže to je jedna z výhod, proč vlastně my preferujeme ten vlnovec, s tím, že tady můžete vidět, jak je přenos zatížení od vozidel, je to hlavně teda od toho zatížení, které je v tom vnějším prostředí, tedy komunikaci, a vlastně probíhá to zatížení do okolní zeminy. Můžete vidět vlastně, jak dochází k pohybu i během změny počasí, i při zátěži od té dopravy a při změně počasí dochází vlastně k sedání či zvyšování výšky toho vlnovce. Já jsem si pro vás připravil přehled šachet, které nabízíme. Pro nás jsou důležité teda ty šachty Basic 400, 315, a pak samozřejmě ta Tegra 425, která, když se podíváte na ten slide, tak ta technická pokročilost je ve své podstatě vyšší než ten Basic. A to si vlastně samozřejmě probereme, jaké jsou výhody a nevýhody a co je potřeba vždycky jako mít na paměti u těch jednotlivých systémů. Tak, přejdu dál. Probereme si teda prvně ten Basic 315, Basic 400, což je samozřejmě odvozený od dimenze té šachty. Tudíž důležitý parametry pro výrobu šachet a pro nějakým způsobem udržení stability té šachty v zemi, tak je parametr z normy, kterou vidíte na slajdu. A
A je to důležitý, že vlastně šachty Basic mají vlastně 3 metry konstrukční stálost a soudržnost po dobu 50 let. Toto vlastně my podle normy jako výrobci musíme dodržet a je to vlastně odolnost proti stálému tlaku 3 metrů vodního sloupce. Tudíž je to jedna z věcí, které je zapotřebí vždy uvádět vlastně i na tom dně šachty a je to po dobu 50 let, tudíž ta životnost je dlouhá té šachty. Takže je to parametr vyžadovaný normou. Je tam několik dalších parametrů, které je důležité zmínit. A to je například vodotěsnost šachet, která je teda 5 metrů vodního sloupce. Je to pro všechny šachty naše, které vyrábíme. A zároveň ještě tady je 5 metrů odolnost proti stlakovým silám. Takže to je jedna z věcí, které my ve zkušebních laboratořích si necháváme zkoušet a musí to vlastně poté být funkční. Tak, přejdeme na Basic 315. Je vyráběn z materiálu polypropylenu. Můžete k tomu případně použít spojku šachtový roury a je to teda dimenze 315. Těch den, které nabízíme v tom Basicu, tak už od toho názvu Basic jsou to vlastně jako základ, je to základní šachta. Dá se říct, že cenová hladina je níže postavená než u Tegra šachet. Je to tam, kde neřešíte nějakým způsobem jiné úhly, než které my tady nabízíme u těch den. Takže výběr těch den není takový. A navíc oproti Tegře, my vlastně máme na výstupu ze šachty jedřík, kdežto u Tegry vlastně máte hrdlo z obou stran. Takže to je jedna taková menší nevýhoda oproti Tegře, ale máme vlastně tady, můžeme nabídnout vlastně přímý dna a případně souběžná dna a je to buď v dimenzi tedy 160, 110 či 200 a pak případně i tedy, jak se říká v krosu, souběžný 200 na 160. Samozřejmě k tomu nabízíme i poklopy, to si myslím, že každý zná, ale po případě, abyste jenom tak na okraj litinový poklop, D400, nejvíce používaný, případně B125. Samozřejmě k tomu teleskopická roura, podle obrázku, kde můžete vidět, že ta teleskopická roura, díky ní dokážete zajistit výšku, potřebnou výšku pro ideální stav, tak, aby vlastně to bylo v rovině s komunikací. Další variantou je betonový konus, litinový poklop B125. Já pak vám ukážu naposled, máme takový strom v katalogu, který podle kterého se dá dobře orientovat. Můžete si podle toho krásně sestavit šachtu. Takže to je jedna z věcí, kterou vždycky doporučuji, pokud sestavujete šachtu a nepoužíváte k tomu náš program nebo nemůžete, tak je vždycky dobrý se podívat na ten strom a nikdy si myslím, že nemůžete udělat chybu. Takže to je jedna z věcí, které vždy doporučuji. Je tady další možnost betonový poklop na 3 tuny anebo 7 tun. S betonovým konusem samozřejmě záleží, jaká je potřeba nebo co investor vyžaduje. Nejjednodušší forma je litinový poklop přímo do korugované roury. Toto samozřejmě je důležité dbát na to, že vlastně únosnost je pouze 1,5 tuny a neznamená to, že potom může přejet kolem osobní automobil, je to vyloženě pro pěší, takže poklop opravdu do chodníku, popřípadě do trávy. Další sestavy, například s pachotěsným poklopem, pokud řešíte malou revizní šachtu s pachotěsným poklopem, tak můžete to řešit za pomocí této sestavy, kde nakonec dáte železobetonový poklop čtvercový na 3 tuny. Po případě tady ten plastový poklop pachotěsný má 2 funkce a můžete ho použít jako dno uliční vpusti. Je to levnější varianta z našeho sortimentu jako uliční vpust, takže to pouze otočíte a má to i v sobě těsnění a můžete to použít jako uliční vpust. Varianta uliční vpusti, jak jsem zmínil v předešlém slajdu, takže za pomocí
kalového koše, případně litino-dešťové mříže, můžete vytvořit sestavu uliční v pustě, popřípadě mít i dopojení přes in-situ spojku, kterou si ukážeme v následujících slidech, která můžete vlastně řešit individuálně výšku dopojení do korugované roury. Takže je to výhoda pro to, pokud řešíte dopojení a nevychází vám to tak výškově, tudíž můžete použít in-situ spojku. Tady je vidět, jak se řeší in-situ spojka. Prvně je potřeba mít k tomu vlastně správný vrták, který je vlastně na korunku. Vyvrtá se kolmo ke korugované rouře, se vyvrtá otvor, vloží se vlastně těsnění s in-situ spojkou a poté se může vložit potrubí do in-situ spojky a funguje to jako systémový spoj, tudíž je to bráno jako těsný, trvale těsný systémový spoj. Zde můžete vidět ještě mříž B125, tedy do únosnosti 12,5 tuny, která se tedy používá pro uliční vpustě. Pak tam máme samozřejmě i D400 na 40 tun, což už většinou používáme právě do komunikace, kde je velké zatížení od velkých automobilů, případně od vysoce frekventované komunikace. Přejdeme na Basic 400. Je to dosti podobné, akorát vám pak ukáži, jak spolu fungují vlastně Basic 400 a Basic 315. Tudíž dimenze je teda 400, máte speciální náběhy, je to tedy pro KG potrubí a materiál je stejný jako Basic 315, tudíž polypropylen. Dimenze tady můžete vidět, že to je vlastně dimenze 110, 160, 200. Více nemůžeme vyrábět, protože samozřejmě by se to do toho průměru už nevešlo a řešíme to tedy buď přímý dno, anebo souběžný. Zde právě je ta pospojitost vlastně s Basic 315, kde my vlastně poklopy na Basic 400 a Basic 315 máme stejné, identické, jako 315, tak 400 mají stejné poklopy. Tudíž pokud chcete řešit u 400 například poklop B125, tak to řešíte za pomocí redukce ze 400 na 315 a vložíte zde teleskopickou rouru a poté ten litinový poklop D400 v průměru 315. Nebo je zde ještě varianta, kde máte litinový poklop B125 s betonovým rámem neboli BEGU. Po případě čtvercový betonový poklop B15 do šachtové roury přímo D400. Dimenze 400. Tak, standardní A15 poklop, to už jsem zmínil u Basic 315, kde by asi není žádný problém. Toto je ta sestava, kde můžete vidět, doufám, že to vidíte na slajdu, kde můžete vidět, jak kombinujeme právě ty poklopy 315, dimenze 315, jak pro Basic 400, tak pro Basic 315. Je to v katalogu, po případě tady bude právě v tom chatu odkaz na katalog, najdete to krásně vyspecifikovaný, tudíž si myslím, že v tom není problém, jak vlastně dohledat správnou, jak sestavit správně tu šachtu. Takže to je ten strom, který je vždy důležitý pro správný návrh. Hlavně je to teda hlavně spíše pro zhotovitele, realizátory, firmy, kteří si potřebují třeba něco doobjednat, tak se vždycky podívají a vědí. Já bych plynule přešel na Tegra 425, která už ve své podstatě v provedení je to, dá se říct, vyšší level v šachtách nežli Basic. Je to šachtová roura dimenze 425, materiál je stejný, kruhová tuhost šachtové roury je SN4, tím, že tady ta šachta je více propracovaná, protože už má speciální náběhy,
má vlastně pro lepší zasunutí korugované roury, má vlastně také libelu pro správné urovnání do roviny a má také žebrování tak, aby lépe spolupůsobila právě již se zeminou a má ploché dno pro ideální instalaci s tím, že ta samotná podesta té šachty Tegra je vlastně je umístěna ve výšce, tudíž vlastně vy tam máte vytvořený takový žlábek v tom dně a vlastně díky tomu zamezuje zaplavení té podesty při průtoku tím průřezem. A i u větších dimenzí těch šachet Tegra je díky tomu ta ergonomie v té šachtě lepší pro vlastně bezpečnost práce, tudíž můžete zde pohodlně vstoupit do té šachty, ale to je u těch vstupních šachet Tegra větší dimenze. Ale zde máme to stejným stylem řešené. Jsou to šachetní dna, které jsou bez sváru, je to zde vysoká těsnost, jedná se vlastně o prefa brikovaný výrobek, tudíž je to optimálně hydraulicky tvarovaný. Dá se říct, že jestli to je 20. nebo 100. výrobek té dané šarže, tak pořád by ta kvalita měla být stejná. Chtěl jsem ještě zmínit důležitou informaci u Tegra Šachet 425, že vlastně my v ten kloub v tom dni s ním se dá pohybovat, je vlastně integrovaný, tudíž je z výroby těsný, dokonale těsný. Dá se říct, že s ním můžete pohybovat vlastně 7,5 stupně kolem své osy. Takže pokud řešíte dopojení, které například nemůže být 30 stupňů v přímém dně, že máte nebo 90 stupňů, soutočné dno, nebo musíte dopojit například 23 stupňů, tak lze vlastně tím kloubem v té šachtě pohybovat tak, že si vlastně bez nějaké námahy, že si vlastně dopojíte tu přípojku bez problému a šachetní dno pořád stále funguje i těsné. Takže my díky tomuto této výhodě konkurujeme vlastně betonovým šachtám, kde se vlastně vyrábí na míru úhly, takže pokud máte přímé dno úhlu 23,5 stupně, tak lze říct, že my vám vlastně s tady tou šachtou vždy vyhovíme a výhoda je ta, že vlastně tu šachtu, to dno samotné máme vždy na skladě i hned k odebrání a je prefabrikovaná výroba, tudíž je to bez problémů. Zde můžete vidět ukázku, jak se vyrábí šachty u někoho jiného než u nás a je to vlastně výroba, dá se říct, že to je ruční výroba, tudíž ta kvalita nemusí být vždy ideální. Vlastně každý výrobek je trošku individuální, tudíž ta výroba není pořád stejná, což je velmi důležitý, aby byla výroba pořád stejná. Takže zde je vlastně riziko netěsností, může zde být vlastně riziko porušení sváru ve dně. Vidíte i na dalších obrázcích, jak je vlastně ten přítok či nátok řešen, že i po čase se může přijít na to, že vlastně tam bude netěsnost. Je důležitý říct, že zde vlastně není ta podesta, tudíž pokud byste potřebovali cokoliv čistit nebo jakkoliv řešit, tak je to velmi problematický, hlavně dá se říct, že tohle není trvale těsný spoj za nás. Tudíž tohle my úplně nedoporučujeme, proto řešíme to jiným stylem a snažíme se i zde řešit vlastně stříkovaný dna i díky tomu, aby vlastně nebyly nečistoty tam, kde nemají být a kde to nemůže být nějakým způsobem vyčištěno, či že nemůže ten vlastně průtok probíhat neustále. Takže tudíž v těch místech, kde není to potrubí, u tady toho obrázku můžete vidět, že zde se asi budou hromadit nečistoty a už to nikdo nikdy nevyčistí.
Tak to bylo za konkurenci. Já jsem vám chtěl ještě tady ukázat, co vlastně sestaví Tegra 425, kde vlastně my máme ten výběr o něco větší než u Basicu. Je těch den, tam je nespočet a můžete vidět samozřejmě zase, můžete to sestavovat s poklopiči, s mřížemi, s teleskopem, když je potřeba nastavit výšku, doladit výšku ke komunikaci, tak to můžete za pomocí teleskopu, po případě betonového konusu. Máme zde i vlastně ty pachotěsné sestavy, to už jsem zmínil při předchozích slidech. A já bych se vrhnul vlastně na ukázku těch den, které nabízíme u Tegra 425. A tady už vidíte, že ten počet variant je větší. Jak jsem zmínil, například u dimenze 160, pokud bych si vybral úhel 30 stupňů, tak můžu vidět, je to vidět i z toho obrázku, že se můžeme dostat vlastně z 30 stupňů až na 15 stupňů, po případě na 37,5 stupně díky tomu nastavení toho úhlu v tom hrdle, takže je to velká výhoda, za což občas realizační firmy nás mají rádi, protože jim vytrhneme trn z paty, například z termíny dodávek šachet, pokud samozřejmě stavba spěchá. Tegra 425 je velmi oblíbená na trhu a dá se říct, že s Tegrama obecně není problém a já je velmi rád prodávám, protože vím, že to bude vždy v pořádku a že zákazník bude spokojen. A je to i výhoda pro samozřejmě projekční kanceláře, že se s tím dá dobře pracovat. Tady vidíte výhodu ještě oproti Basicu, že vlastně ta Tegra má tu stálost po dobu 50 let až 5 metrů oproti Basicu, který má 3 metry. Je to ta konstrukční stálost, tedy, jak jsem zmínil. A to stejné samozřejmě platí i u Tegry, tedy voděodolnost 5 metrů a odolnost proti takovým silám je tedy také 5 metrů. Já bych zde ještě zmínil výhody těch šachet Vavin. Chemická odolnost je taky důležitá, kterou řešíme, což je od pH 2 až pH 12. Samotné dno je tedy hladký vnitřní povrch, vysoká těsnost, což už musíme podle normy dodržovat. Snadná, rychlá montáž, opravdu k tomu nepotřebujete žádnou těžkou techniku. Vysoká oděruzdornost a, jak jsem zmínil, široká nabídka jde na poklopu. Takže to je velká výhoda šachet Vavin. Já bych ještě zmínil třídění poklopů, které vlastně řešíme dle normy. A je to teda skupina 1, skupina 2 a skupina 4. Nejvíce preferované samozřejmě z hlediska nějaké předimenzování, jsou D400 a jedná se o vozovky pozemních komunikací, kde jezdí velká dopravní auta a po případě, co je důležité si na co si dát bacha, tak opravdu skupinu 1, která je to nejmenší třída, je to do 1,5 tuny a je to vlastně pro plochy, jsou to používané výlučně chodci a cyklisty. Občas se nám stává právě, že tady ty poklopy se instalují tam, kde nemají a je to například právě, kde jezdí i automobily a je to často řešeno reklamací, ač vlastně ten poklop zde nemá vůbec být, tak jenom na to si dá bacha. Zde výhody šachet, to už jsem zmínil. Toto vlastně dodržujeme u všech typů šachet. Odolnost proti stakovým silám, 100% vodotěsnost šachet, konstrukční stálost a soudržnost po dobu 50 let. Umístění podesty na výšce. A co je důležité, že vy vlastně můžete použít pro boční připojení, přípojek, pro přímé napojení.
těch variant je nespočet a já věřím, že si nějakou variantu vyberete. Za mě, prosím vás, představení našeho sortimentu v malých revizních šachtách, za mě to je prosím všechno. Já bych rád předal slovo kolegovi. Já děkuji Štěpánovi za ucelené produktové informace, na které teď tedy navážeme. Jenom připomenu, že se Štěpánem se ještě uslyšíme v závěrečné diskuzi, kdy bude zodpovídat vaše dotazy, takže ještě se neloučil úplně na pořád, ale ještě se s ním setkám. Tak, děkuji. Teďka tedy za mě bych si dovolil stručně vymezit oblast, ve kterých se budeme dnes pohybovat. To znamená, že i za mě bych si dovolil vymezit prostě tu oblast kanalizačních přípojek. Nicméně bych k tomu použil malinko jiný teoretický aparát než Štěpán a použil bych teda, řekněme, nějaké zákonné normové vymezení. Předem říkám, bude to skutečně jenom stručná teoretická informace a pak se podíváme na praktické ukázky návrhu těch přípojek. Takže pohybujeme se teda v oblasti kanalizačních přípojek. Takový nejdůležitější právní předpis, který nám pomůže se orientovat v této problematice, je tedy zákon o vodovodech a kanalizacích číslo 274/2001 sbírky. Tento zákon jasně říká, co je kanalizační přípojka. Je to tedy samostatná stavba, která je tvořena úsekem od konce vnitřní kanalizace k zaústění do stokové sítě, teda do nějakého hlavního řadu. Ten zákon taktéž jasně říká, že není přípojka vodním dílem, což naopak konstatuje, že kanalizace, kanalizační stoka už tím vodním dílem je. Je to v podstatě pro nás výhodné v rámci těch přípojek, protože je jednodušší povolovací proces. Kdyby to bylo vodní dílo, tak samozřejmě je to v působnosti příslušného vodoprávního úřadu, tak to není. Tyto informace jsou teda obsaženy v paragrafu 3 odstavec 2, respektive v paragrafu 2 odstavec 2, jak už jsem říkal, zákona o vodovodech a kanalizacích. Tudíž je zásadní stěžejní problém stanovit, kde vlastně ta přípojka začíná a kde končí. Obecně tuto ambici má taktéž zákon o vodovodech a kanalizacích, který ve svém paragrafu 2 odstavce 8 definuje některé znaky, které se dají aplikovat na vnitřní kanalizaci, nakonec vnitřní kanalizace, tedy začátek přípojek. Nicméně je potřeba brát v potaz taktéž normy na vnitřní kanalizaci, které taktéž definují, co je vnitřní a co je venkovní kanalizace. To znamená, ta norma na vnitřní kanalizaci je tedy norma ČSN 75-60-760, která taktéž říká, že to, že je potrubí v zemi, nikterak nebrání tomu, aby to bylo stále považováno za vnitřní kanalizaci. Ten zákon o vodovodech a kanalizacích říká, že vnitřní kanalizace končí buď tedy na nějakém základovém pasu nějaké stavby, případně pokud se odvádí například svod z dešťových vod a je kanalizace vedena v zemi, tak je to ten bod toho spojení do jednoho potrubí. Takže tady to vidíme celkem jasně, že začátek kanalizační přípojky je v této šachtě, tady, kde se vlastně spojují ty jednotlivé segmenty vnitřní kanalizace. Pokud bych pokračoval v nějakých obecně známých informací, tak návrh přípojek je podřazen pod povolovací procesy samozřejmě. Podle zákona, podle stavebního zákona máme v podstatě tři základní druhy
povolování pro provádění stavebních záměrů. Je to tedy ten, řekněme, nejpřísnější vydávání stavebního povolení, následuje vydávání stavebního souhlasu a případně to může být i volný režim. Upozorňuji na to, že samozřejmě toto jsou obecně známé informace, nicméně od 1.7.2024 je účinný nový stavební zákon, takže berme to tak, že do této doby je to takto, nicméně potom je nový zákon. Pokud bych jenom řekl základní informace o konečných přípojkách, tak vlastně do 50 metrů koneční přípojky stačí územní souhlas, nad 50 metrů už je potřeba územní rozhodnutí, respektive ohlášení. Případně je zde taktéž názor, že kanalizační přípojka se bere jako součást stavby, která vyžaduje stavební povolení. Vlastníkem přípojky je zase podle zákona o vodovodech a kanalizacích, podle paragrafu 3 odstavce 6, osoba, která na své náklady přípojku pořídila, přičemž ji pořizuje odběratel, pokud není nějak smluvně ošetřeno jinak. Pokud byla přípojka pořízena před dnem účinnosti zákona o vodovodech a kanalizacích, tak vlastníkem kanalizační přípojky je vlastník pozemku, pokud zase není stanoveno jinak. Co se týká projektu, tak je třeba, aby ho zpracovala autorizovaná osoba. Minimální spád, prosím, v zásadě nechoďme pod 2%, platí výjimky, ale není to součástí dnešního semináře. Materiály v 99%, prosím, se v současné době skutečně vyskytují už plasty, preferuje se PVC a polypropylen. Nicméně pokládku je třeba zhotovit a dodržovat další normové předpoklady. Musí být pokládka provedena ve shodě s normou ČSN EN 1610, musí být dodrženy pravidla, které stanovuje výrobce. A poslední moje teoretická poznámka je taková praktická. Vždy je třeba dobré si ještě ověřit u provozovatele toho konkrétního vaku, jestli tyto informace a tyto parametry jsou pro něj akceptovatelné, případně jestli potřebuje nebo vyžaduje speciální nějaké další podmínky. Praktickou část návrhu přípojek si ukážeme na programu TechCon. Samozřejmě existuje více řešení na návrh kanalizace než jenom TechCon. Důvod, proč dneska prezentujeme na tomto programu, je velmi jednoduchý, protože opravdu ten projekt není nic těžkého. Na rozdíl od ostatních sofistikovanějších programů, tento program TechCon dokáže hned spočítat i odtokové parametry, odběry a rovnou, když si připravíte projekt vnitřní kanalizace, tak rovnou při jednom můžete navrhnout i tu kanalizační přípojku. Já tedy budu postupovat tak, jak bychom to v praxi dělali. Hodně věcí už jsme si předváděli v rámci jiných webinářů, bude to hodně podobné a začínáme tím, že vkládáme poschodí. Je potřeba říci, že tento program je primárně na vnitřní instalace, proto já tady budu pracovat s pojmem poschodí, já budu pracovat s takovými pojmy, které bychom spíše očekávali ve vnitřních instalacích, ale je potřeba na to nahlížet malinko jinou optikou, tou optikou venkovních systémů. Tak tady vložím teda jakoby nějaké patro, nicméně můžeme si představit, že to je nějaká výchozí nula, jo? Bude to prostě pro mě nějaká výchozí hodnota. Teď si vložím pozadí. Když jsme pracovali v rámci vnitřních instalací, prosím, vkládali jsme vždy půdory z jednotlivých pater do té struktury, kterou jsem zvolil. Teď je potřeba zase pracovat s vyšší mírou jako představivosti a místo půdorysu jednotlivých podlaží já tam nahraju nějakou situaci. Takže mám tady situace přípojky, jenom zopakuju, tento program pracuje s DXF formáty, jo? Takže pokud máte nějaké DVGčko, převeďte si ho jednoduše do DXFka a pak není problém pracovat s těmito formáty i v tomto programu. Tak, vidíte, já jsem si připravil opravdu jednoduché tři přípojky.
samozřejmě by stačila udělat jedna, ale abychom si to více zopakovali, abych to více ukázal, tak jsem udělal 3 rodinné domky. Šachty, které budu vkládat, budu používat šachty Tegra 425 a všechny šachty vyskládám v Tegra 425. Takže první věc, kterou já musím zadat, je jakoby místnosti v rámci vnitřních instalací, nicméně tady to budou rodinné domky. Takže dám manažer místností, ale představme si jako manažer objektu, zadám nový objekt, bude to číslo 1, rodinný dům 1, OK. A takhle to udělám 3x, protože mám ty rodinné domy 3. Tak. A vložím si do toho projektu. Jo? Takže teďka mám v paměti rodinný dům 3, tak to bude třeba tenhle. A program mi dávkuje další a další, takže vložím do projektu označení rodinný dům 2 a vložím do projektu poslední. Ono vlastně všechno se mi pak bude jako vykazovat v rámci těch objektů, jo? Proto je takhle pojmenovávám. Další věc, kterou musím vložit, je vlastně ten vypočítaný odtok, jo? To množství těch odpadních vod, na které budu dimenzovat. Já budu dělat jakoby jednotnou kanalizaci. Samozřejmě, pokud budete oddělenou, je to jenom opakování, že prostě udělám ještě jednu přípojku vedle. Jo? Takže budeme pracovat na jednotné kanalizaci. Tady je ikonka, kterou dobře známe, a je to právě takový manažer, takové okno, ať už těch odběrných míst, anebo pak následně šachy. Takže já tady vidím ty rodinné domy a ke každému rodinnému domu já přiřadím ten požadovaný odběr. Je dobré prostě vzít jednu ikonku a té přiřadit sumář té kapacity, kterou potřebuju odvést. Jo? Není asi účelné prostě dělat celou vnitřní kanalizaci, i když je to samozřejmě možné. Já to využiju zjednodušeně, že vložím nějakou ikonku, která bude obsahovat nějaký symbol, která bude obsahovat sumarizační kapacitní parametry. Tak. A teď to vložím do toho, jo, tady vidíte, že mám třeba 6 litrů odtok, to si pak všechno upravíme v projektu. Takže přidám zařizovací předmět k rodinnému domu 1, ale pod tím zařizovacím předmětem myslíme, prosím, sumarizační odtok. Do rodinného domu 2 dám to samé a do rodinného domu 3 dám také to samé. A teď si je postupně vložím do projektu. Tak, já jsem si tady připravil už jakoby v CADu ty přípojky. Vidíte, že to je výhodné, protože ten program Techcon dokáže ten DXF formát načíst včetně uchopovacích bodů, takže já teďka jenom tady 3x vložím tento symbol a bude mi signál, jakoby symbolizovat veškerý odtok z těch objektů. Potvrdím a upravíme si to teda, jak potřebujeme. Jo? To znamená, nejdřív řekněme, že ten odtok z toho objektu bude někde v rámci základového pasu, takže já teda si vyberu ten odtokový symbol, dám označ shodné entity v projektu a teď se mi všechny ty 3 symboly vybraly, takže nejprve ho teda hodíme třeba -800, ten odtok, to znamená, že teďka už jsem pod úrovní terénu a je to vlastně, simuluju prostup skrz nějaký základový pas. Jo? Co se týká odtoku, tak tady můžu měnit, jak chci, tak dáme třeba 5 litrů vteřinových, a je to úplně jedno. A další věc, kterou ještě změním, aby nás to tak nelákalo k tomu vhledat v tom něco jiného, tady je vlastně text popisu, dáme bez popisku, OK, OK, a zmizí mi ten popis. Teďka mám připravené ty odběry, jo? Takže teďka už vím, že z každého rodinného domku bude stejný odtok a pojďme teda dimenzovat tu kanalizaci. Tady si jenom všimněte, tato propojka od toho základového pasu k té šachtě, to je právě to, o čem jsem mluvil na začátku, to je to spojení té vnitřní kanalizace a ta vlastní přípojka začne až od této přípojkové šachty. Pojďme si vložit přípojkové šachty. Jak jsem řekl, budu pracovat s šachtama, které mají typ Tegra 425. Zase v této ikonce všecko najdu, akorát se přepnu do záložky šachty. A tady vidíte, jsou ty Tegry vyskládané. Vyberu si Tegra 425, chci teda průtočnou,
A teďka prosím pozor, už jsme, ten odtok je už minus 800, já se potřebuji dostat někam níž, tak řekněme, že to dno uložíme třeba do hloubky minus 1250 mm, aby tam byl garantovaný nějaký ten spád. A teď prosím platí úvaha, že máme nějaké typizované, jak jsme viděli, šachtové roury. Tady je máte všechny uvedené. Pokud chcete snižovat velikost té šachtové roury, tak to jde. Takže pokud vyberu, tady vidíte délku šachtové roury 1500, tak já z ní mohu dělat 1250, 1200 metr a tak dále, ale už z ní nemůžu udělat třeba 1800. Jo, to už bych musel použít jinou délku šachtové roury, ukážeme si za chvíli. Takže já teď tady akorát přepíšu, že to chci teda 1,25 metru, aby byla jako vysoká ta šachta. A tady je možnost, viděli jsme před chvíli, jaké máme typy poklopů, a tady můžu prostě změnit ten poklop. Tak sem na přípojce tak dáme třeba plastový poklop a zase přidám si tu stanici. A jelikož mám tři rodinný domy a budu jakoby dávat stejnou šachtu, tak si ji tam přidám třikrát. A zase si ji vložím do projektu. Jo, takže mám tady ten půdorys připraven, chytají se mi uchopovací body, takže akorát vložím ty tři šachty za sebou. Tak. Potvrdím a podíváme se, co jsme teda zatím dokázali zpracovat. Ve 3D, takže vidíte, že tady mám ten odtokový parametr a tady mám ty přípojkové šachty celkem jednoduše vloženy. Pojďme teda propojit jakoby tu vnitřní kanalizaci do té první šachty, kde nám bude začínat přípojka. Ťuknu na záložku kanalizace potrubí a musím si trošku to potrubí nadefinovat. Tak já, je to úplně jedno, budu kreslit třeba tou 110 a potrubí chci nadimenzovat. Ono v rámci kanalizačních přípojek ta dimenzace není asi úplně to nejdůležitější, protože vodárna vám stejně asi řekne, kolik je minimální průměr té přípojky. Tak to takhle můžu nechat zadat. No a teďka pro mě není nic jednoduššího, než kliknu na ten odběrný bod a kliknu někam na obvod té šachty. Nemusím klikat přesně na to hrdlo, takhle někam na obvod kliknu. Ano, jdu jakoby víc do země, takže ta hláška je v pořádku. A teď si všimněte, jo, ta šachta, když je průtočná, tak má tři možnosti, kam připojit potrubí. Buď to vstup, výstup, anebo ještě ze zhora bere taktéž jako možný vstup. Ten navrhovaný bod připojení se vždycky rozsvítí jako červeně. Takže když já budu takhle překlikávat, vidíte, tak se mi nabízejí ty body, kam to můžu připojit. Takže toto je to správné, dám OK, potrubí mám napojeno. To samé zopakuju ještě pro ty ostatní rodinný domy. Mohu to samozřejmě napojovat i ve 3D, i zjednodušeně jakoby ve 2D, i v axonometrii, je to úplně jedno. Takže znova to akorát zopakuju. Z tohoto bodu někam na obvod šachty, podívám se, ano, nabízí mi ten správný konektor, připojíme. Stejným způsobem ten poslední bod, ten poslední rodinný dům, tu poslední přípojku. Tak. Jo, takže když se zase podívám do 3D, abych to dobře viděl, tak mám jakoby to, co jsem citoval z té normy, takže teďka jsem připojil tu vnitřní kanalizaci do té první šachty. Obdobným způsobem pojďme vyskládat tyhle ty šachty, které jsou jakoby na tom hlavním řadu. Takže zase se vrátím do tohletoho menu těch zařizovacích předmětů. Jsem v té záložce šachty a teďka už vlastně tam jste si mohli všimnout, že uděláme tu koncovou šachtu, která byla pod 90 stupní, ale už ji musíme umístit jakoby zase níž, aby jsme měli dobré spády, tak už nám nestačí dávat tu 1500 výšku šachtové roury, musíme dát 2 metry a musíme dát teda 90 stupňů. Takže toto je ta správná šachta. Používáme teda hrdla 160. Potřebujeme jít pod
2 metry, řekněme třeba 1,8 metrů, tak akorát z těch 2 metrů, což můžu, nakrátím 1,8 a zase si tady můžu dát nějaký poklop. Teď už jsem jakoby mimo ten můj pozemek, tak dáme třeba litinový poklop B125 zatížený a přidám si tu stanici a rovnou tu šachtu vložím do projektu. Jo, takže teď se tady s tím budu chvilku se snažit to umístit. Jsou tady na to samozřejmě možnosti přes shift. Tak vidíte, teď mám správně ty konektory, vložil jsem šachtu. Tak, no teďka zase dodám to spojení a teď už vlastně dělám tu správnou přípojkovou stoku. Jo? Takže chci, aby to potrubí šlo z této šachty. Zase vidíte, že mi nabídl červený konektor. Já řeknu, že to je ten správný. Ťuknu na obvod této šachty. Jo, zase vidíte, nabízí tento konektor, je to v pořádku. A v podstatě mám přípojku hotovou. Když bych chtěl znát parametry, no tak třeba na to takhle kliknu a vidím, že teď to mám ve spádu necelých 6%. Pojďme vložit tyto dvě šachty ještě pro zopakování, takže zase se dostanu do toho menu na kanalizační šachty. Teď už nechci průtočné, teď už chci s přítokem levý nebo pravý. To je jedno, záleží, jak to posadíte. Ty Tegry 425-ky nemají vyspádovaný ten kanálek, takže je to ve finále jakoby jedno. Zase se potřebuji dostat trochu níž, tak teď budu už pracovat s těma šachtama, které mají šachtovou rolu třeba 3 metry. Potřebuju 160, což je toto. Tak. A tu prostřední šachtu dáme třeba 2,5 metru hloubku, třeba 2,45. Tak. Zase můžu dát nějaký ten B125-kový poklop. Přidám si ji do seznamu a rovnou ji teda vložím do projektu. Jo, tak. To se přes šivcí otočím a mám jich v projektu. Můžu zase rychle, no teďka připojit to potrubí. Tak, z. A půjdu zase jako z této šachty do této šachty. Je to, vidíte, opravdu jednoduchý program. Podívám se, jestli je správný přípoj, ano. Pro tyto účely naprosto dostačující. I dokáže dělat tyhle ty 3D pohledy, takže pro investora je to celkem srozumitelné, zajímavé. Takže kliknu na tuto šachtu, dopojím tuto přípojku. Tak. No a poslední přípojku udělám tuto, to znamená, že zase vložím tu šachtu T-čkovou, takže zase se můžu obrátit na toto menu a bude to tato třeba 3-metrová šachta, tu můžeme udělat rovnou 3 metry hlubokou. Přidám si tu stanici do toho seznamu, tu šachtu, a znova ji vložím do projektu. Přes shift zase si nastavím tu pozici tak, jak potřebuju. Tak. No a prakticky mám šachty hotové a v okamžiku připojím tuto šachtu. Tak. Poslední propojení tady. Tak. Teďka pokud chci výpočet, tak musím vložit nějaký výpočtový uzel. Ten uzel můžu vložit přímo do této poslední šachty, anebo si můžu udělat nějaké, řekněme, potrubí. Jo, takže já udělám nějaký konec potrubí. Takže z tohoto bodu, no a teďka třeba půjdu ve spádu 3%, dám si ortorežim, abych šel rovně, a třeba sem. Tak. Když se teďka podíváme do toho 3D obrázku, můžeme si to třeba i zoptimalizovat pro výpočet. Tak, vidíte, že takto jsem velmi jednoduše udělal nějakou síť. Já si to zase vrátím zpátky, tak, a pokračujeme. Teď tedy vložíme ten výpočtový uzel na konec toho potrubí. Vždy je potřeba, aby šipka směřovala do instalace, takže přes
Control si to otočím, tak a můžeme spustit výpočet. Tak, teď mám nadimenzováno, takže vidíme, že všude nám stačí 75, akorát tenhle ten poslední úsek bude asi 90. Tak, já si můžu třeba udělat popisky na to potrubí. Tak. Nemusíme na všechno, jenom nějaké vybrané. Tak. A poslední třeba tady. Tak, teď samozřejmě máme instalaci připravenou a pojďme se podívat na nějaké výstupy, které z toho můžeme získat. Tak, první výstup, na který upozorním, je specifikace. Takže spustíme specifikaci a bude nám to vykazovat tedy jak šachty, tak potrubí. Další výstup, který si potom ukážeme po té specifikaci, už budou nějaké grafické ty podélné profily. Chvilku strpení, ono ta specifikace trvá. Tak, dáme navržené výrobky a tady si dáme, aby to byly ty šachty, jo, takže tady vidíte, jsou typy šachtových den, kódy, potrubí bychom našli zase v záložce kanalizační potrubí, takže tady jsou ty trubky, které jsme vkládali do toho projektu. Teď jsem omylem zmačknul všechny výrobky, tak vydržíme. Tak. No vlastně tady jsou tady dva režimy, buď to všechny výrobky, nebo navržené výrobky. Ty všechny výrobky jsou tady z toho důvodu, že máte možnost si něco, nějaký produktové skupiny, nějaké kolena, trubky přihrát do toho výkazu materiálu, aniž by byly v projektu. Pokud teda se vrátím do toho navržených výrobků, dám třeba ty kanalizační šachty, tak pak samozřejmě je tady možnost si to exportovat do PDF, do Excelu a tak dále. To byly jako produkty, výkaz materiálu. Další věc, prosím, ukazovali jsme si, že probíhá výpočet, jo? Ale někdy samozřejmě vy nechcete, aby se vám to přepočítávalo podle těch parametrů, ale chcete, aby tam byl pevně daný průměr toho potrubí. No, dělá se to velmi jednoduše. Zase vyberu jednu trubku, dám označ shodné entity v projektu. Teď mě to vybralo všechny trubky a tady dám akorát průměr potrubí, vyberu třeba tu 160 a dimenzovat dám ne. Jo. Teďka, když jsem toto udělal, tak všechny ty typy průměry potrubí jsou 160, jak vidíte. Co se týká dalšího, pojďme se podívat na ty výstupy do grafiky. Tak, tady je funkce rozvinutý řez. Já to můžu aktivovat, to není žádný problém. Akorát upozorním na to, prosím, rozvinutý řez není to samé jako podélný profil. Říkal jsem, že tento modul je přiřazen k modulu na vnitřní kanalizaci, takže nemá ty ambice, aby tvořil podélný profil tak, jak potřebujeme v základním nastavení. Tady je vidět ten rozvinutý řez. Říkám, je to malinko něco jiného. Já osobně, pokud bych měl zpracovávat, jakože musíme, podélný profil kanalizace, tak bych na to šel trošku jinak. Já bych si ho vlastně tady, když třeba budeme u té přípojky, jo, tak já bych si ten podélný profil, řekněme, nějak takhle připravil. Toto bych teďka poslal do AutoCADu, což je možné. Tady je export projektu do DXF.
Tak. Teď bych si ten projekt otevřel v AutoCADu. Tak, no a teďka opravdu není nic jednoduššího. Já tady mám tři ty přípojky, protože jsem to kreslil třikrát, ale teď už normálně standardníma příkazama AutoCADu bych si odmazal to, co tam nepotřebuji mít. No, to znamená takto třeba. Tak. Zase pracujeme s úvahou, že tam bude jakoby jedna ta přípojka, jo, takže by to nebylo nic náročného, nic složitého. Tak. Je to skutečně jenom o tom nějak vhodně to odmazat, vybrat. Tohle mi bude asi stačit. No a v tomto režimu bych to vlastně zakótoval tak, jak potřebuju. Mám tady dimenzi bych zakótoval, spát bych zakótoval, dal bych si tam svoje razítko a takto jednoduše bych prezentoval podélný profil. Myslím si, že i z mé strany to bylo opravdu velmi stručně, velmi rychle tato problematika představená. Viděli jste sami, jo, je to velmi jednoduché, nemá cenu v těch přípojkách hledat nějaké záludnosti a složitosti. Je tohle, to je možnost, jak tu přípojku pohodlně nadimenzovat, odevzdat výkresovou dokumentaci a mít to jako v pořádku uceleně připravené. Takže ale pro dnešek je to všecko. Děkujem za pozornost a naschledanou. Děkujeme za poslech. Naschledanou.